Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červen. Tady, v Siderickém kompasu, bych chtěl popřát těm býkům a těm blížencům, kteří v červnu slaví narozeniny. A pokud by to někomu připadalo divné, tak nezapomeňte, že Siderický kompas je podle siderické astrologie, tedy ne podle té klasické. Znamení jsou tady dělena časově jinak. A součástí tohoto videa je i seznam znamení s daty, takže se můžete lehce zorientovat, nebo popisku videa je odkaz na kalkulátor siderického inekválního zvěrokruhu, kam můžete zadat své údaje a můžete si zjistit, jaké znamení jste. Stejně jako vždy, i teď budu tahat kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste někdo chtěl, odkaz je taktéž v popisku videa. A vytáhnu tady jednu kartu, která je společná pro všechna znamení tento měsíc, tedy jaké téma nám vlastně dají. No a pak se uvidí, co k tomu ještě poví karty v jednotlivých čteních. Tak. Tahle mi zůstala v ruce. Okavěl. Takže okavěl. Můžete se na něj podívat. Já se tady na něj naladím. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jenom uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, tvá nová vibrace. No, já mám okavěla hodně spojeného s ego aspekty, které vlastně rozpouštíme. Protože tady máme tu informaci, bojíš se uškodit a své zdánlivé velikosti. A je to jako kdybychom jednou částí své osobnosti na něčem pili, co nám vlastně nepatří nebo co není pro nás tak důležité. Kupříkladu značka, na které lpíme. A nebo zlozvyk, na kterém lpíme. A my jsme přesvědčeni, že ten zlozvyk, ta značka, cokoliv jiného, je součástí nás. A okavěl vlastně ukazuje na to, že v tom červnu s tím budeme mít co dočinění, budeme s tím nějakým způsobem konfrontováni a to povětšinou někým zvnějšku, kdo se pokusí strhnout z nás tu masku. A když budeme mít ve vědomí, že nám to ve skutečnosti nepatří, tak dobrý, nebude nás to tolik bolet, jako když to budeme mermomocí obhajovat. Tak a uvidíme v těch jednotlivých výkladech, jestli tam něco vyvstane k tomuhle tématu. Jo, jestli tam něco vyplyne z těch karet.
Teď mi chodí, jestli bych k tomu neměl vytáhnout vždycky pro každé to znamení jednu kartu ze symbolonu. Uvidím ještě, jak mi to přijde, neslibuju. A jinak použiju k výkladu tarot pana Rohlíčka. No, chodí mi, pokud by někdo z vás potřeboval zkonzultovat své věci se mnou, nezapomínejte, že je tu k dispozici stále RP pohotovost. Stačí si objednat na mých webových stránkách, zarezervovat si termín a pohotovost probíhá úterý, středy a čtvrtky. Jinak k dispozici jsou samozřejmě videovýklady a teda na mých webových stránkách. No, já myslím, že takhle to můžu nechat a můžu jít vykládat, co říkáte. Tak jdeme na to. Srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady zamíchám kartičky. No a podíváme se na to, co vám přináší do toho měsíce června. Jaký chyták tam je, když tady máme toho okavěla. Co to pro vás znamená? No, vy tady máte nějaké iluze. Iluze, které jsou vázané ke ztrátám, k nějakému konci. Možná jsou to strachy, které vás zmáhají, anebo si děláte na tyto konce a ztráty nějaký iluzorní názor, třeba že nejste těmi, kdo jsou za ty ztráty odpovědní. Je tady snaha najít cestu, snaha změnit trošičku i směr a snad tím i vyřešit otázku své existence. Nicméně zdá se, že si tu malujete trošičku světlou budoucnost. Konec konců máme tady dvě hvězdy, hvězdu a slunce. A přestože ten základ se nezdá úplně optimální, jo, jsou tady nějaké finanční ztráty, jsou tady nějaké i citové, řekněme, dna na vaší straně. A hodně se tady řeší stěhování, jako posun vpřed. A říkám si, jestli to je dobře. Něco ve smyslu, že potřebuju nejdřív uklidit to, co jsem si nadrobil, a počkat si, co mi k tomu přijde, a ne vlastně z toho utíct a pak z pozice síly něco jako zpětně soudit nebo hodnotit. Takže je tady vidět takový alibismus. Tak, podíváme se, co k tomu chce říct symbolom. Jak nám to doplní. Že kartičky to řekly zcelku jasně. No, tady máme pýty. Tak se na ní mrkneme. Přečteme si to tady v knížce. Upnul se s naradu, anebo jasnovidnou věžbu, která pochází od někoho jiného. Ocitl ses tak v pasti. Zdroj tvé vlastní intuice vyschl, protože si přesměroval vody vlastní duše do cizího koryta. Takovýmto způsobem nikdy nenajdeš odpověď na hádanku. Každá zdánlivá odpověď od těch druhých jen vyvolává další otázky, které tě ještě víc matou. Bloudíš v klamném světě, iluze, a který předstírá duchovnost. Je však od ní vzdálen stejně jako ty od své vlastní pravdy. V průběhu své cesty dostaneš ze začátku možná nepochopitelné znamení nebo symbol. Snaha vyřešit hádanku, přeložit jazyk symbolu do jazyka lépe pochopitelného tě přivede téměř nepozorovaně k pravému duchovnímu poznání a myšlení.
Pro tvou duši může být velmi důležitým krokem, když přestaneš hledat řešení svých problémů venku a začneš důvěřovat vlastní intuici své vnitřní kněžce. A jako výsledek cesty tady máte lvy následující. Stará ezoterická pravda říká, když se na něco ptáš, určitě jen neumíš najít slova, kterými by ses vyjádřil. Vyjádřit se slovy v tomto případě ani nejde. Můžeš to ale pochopit prostřednictvím obrazů. Nauč se důvěřovat své intuici a spoléhat se na ní stejně, jako si dosud věřil a spoléhal na svůj intelekt. Intuice je ta druhá, ženská stránka chápání. Člověk se stává celistvým až tehdy, když se naučí procházet přes most vedoucí od moudrého k svatému. No to máte teda hodně zajímavý. A skoro bych řekl, že s tímhle tady nemusíte být vůbec v souladu. A respektive, jak říká tahle karta, měli byste tomu věřit stejně tak, jako věříte sami sobě. Nebo ještě lépe, věřte sami sobě více, než tomu, co vám vyjeví karty. Takže pro vás tady dneska není vlastně žádné poselství. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.